roku ve škole sedmý možný. Díky, hlase! Takže, když jsem teď seniorka, budu muset nosit tyhle hnusný důchodcovský boty. Ale no tak. London! Jejda, ahoj! Začíná na B. Bailey? Ne, ne, to není ono. Už to mám! Bailey! Vzpomněla jsi! Stýskalo se mi. Co jsi dělala o prázdninách? Tři slova. Nákupy! No a co jsi dělala ty? Dvě slova. Orání. Ale za chviličku zase uvidím svého kluka, nejúžasnějšího chlapa na světě. Nechala Skodyho. Bylo na čase. Jak je sedmi moští? Myslím, že Cody vyrostl. Už se nemusím hrbit. Tolik se mi stýskalo. Dostala jsem tvé maily a dopisy, ale proč jsi mi nikdy nezavolal? Ani nevím. Tak jdeme? Tady? Pane Mosby. Ano, hned u vás budu, pane. Slyšel jsi to, řekl mi pane. Myslíš, že jsi rytíř, milorde? Změnil se ti hlas. Doufám, že se změnilo i tvé chování. No, odešli jsme jako chlapci a vrátili se jako muži. O, výborně. Už tě můžou odsoudit jako dospělého. Pojď a dej se k nám, já se taky ptám, na co nás chytne svět, čím tě zláká. Pevnina je pro pěšáka. Život na moři. Ztracení na moři, část první.